Dobrý, já jdu pryč. Ale mám tady návštěvu na oranžový. Budu se dívat z toho. Fuck, jsou oranžová někde. Na modrý, dorážu. Dole, je dole. Down, team wipe. Nice. Jo, vem lupu a je to easy. Ty vole. Oh. Wait a minute. Dylan! You son of a bitch. Tady možná podoval se nakupovat. Já bych šel, vole, k bountyně, vole, co můžem pak vyzvednout. Jo. Nik. Ten pořád letí asi sem. Jo, ten jde nakupovat. Tapek spočinul, skočil, down. Já ho jdu dorazit. Mrtvej. Spadl z helikoptéry, jo? Je na střeše 35 metrů vlevo. Jdu do budovy. Jo, tam máš? Střecha. Ty vole, on mě prostě dá, ne? Dobrý, já mám self. Dobrý, já ti zvednu. Ty, ale já jsem tam střelil přes to sklo, kámo, a to prostě nešlo jako přestřelit, já nevím, jak to. Ne. Nope. Můžu si tu sniperku, no. Yeah, boy. Ale šel bych potom k tomu, k tý bautině. Jo. Jo, někde se střílí, ale nevím kde. Čekej, tady je ten, že kdy náhodou šli. Pojistíme. Bye, have a great time. Ježíš, mara jsem dělal C4 na zem. Nevidíme nikdo na kámo. I believe I can touch the sky. Oranžová. Co blaze kolo jak diamant, ty vole. Jako na paraláku. Jo, oranžová, přímo na oranžový. Tak na tom vršku tam byl. Okej, tak aspoň. What? Střelí po mně. Down! Tady. No byl ještě tady, jo. Okej, hele. A košíku sebe kousek nemáme. Já nemám ty vole špláty. Já taky mám jeden, taky jeden. Tak, kde je košík? Tady ale šel bych až ty vole. Ale já chci být na zónu, vole. Jde na ten košík? Jo, skrej. Ten neuní, vole. Musíme do zóny, vole. Musíme jít, no. Pojdem do piči. Down. NE! Děláš si prdel, kam se to nedostanu. Dobrý, já mám self. Já jsem dával C-čko, ty vole, místo mezerníku. Ale jsem úplně bez toho, no. Či 200 metrů, vole.
kurva vole, prostě vole fakt nic nejpří ty vole na budově ty vole. My se tam s tím flákáme jak píča, ale nejsme schopni vole si prostě pobírat záda. Nebo jsem tam urval vole nějaký do hlavy, ale... Já jsem dal dva downy, no. To je v poslední pěkných prdelí, vole. Tam není ani co koupit, ani kam padnout, vole. Nyní jsem tam, vole. Aha, do query, vole. Tam je lupa, ale... Není nic, tak 18 sekund a jdem, no. 10. Ty vole, pojď. Ne, on někdo umře, do prdele! Já to jenom down třeba. Jo. Zprava, prava, prava. A já už jsem ve hře. Žále, já jdu na oranžovou. Já se podívám, kde to je. Pojď tady ruku. Teď? No tak musí slyšet. Teď? Ani budou borci. Haha, brokovnice. Druhý patro někde. No to druhý patro, jsem se posral, ne? To je žádný druhý patro, když to není. Tak střecha. Jo, teď vidím, vlastně nejdem. Ne, my nemáme ani to jevíčko, vole. Čiže jestli toto vyhrajem, vole. My nemáme vůbec nic. My prostě musíme pro tu další kámo. Mají UAV, run. Pojď. Hele, Mira, beru. Jo, tady je otevřeno. Ber zbraň, ber zbraň. Ať máme zbraně prostě oba dva. Jo, sklad. Ty vole, jdem do toho baráku, rychle, rychle, rychle. Máme kousek košík, vole, ať máme ghosta. na ghosta, vole. Pojď s podkem. Pičo, vyní se, kartara. O. Máš, dám pláty. Dej. Máme každý 4. Musíme proloudat. Kdo tam půjde? Dáme sirky, vole. Kam? Tak tady máš krytí, vole. Já potřebuji kryt tebe, ty vole. A nemáme, nemá... Ty vole, můj... Kde to je? Tady. Já nevím, vole, kam to padá, na kamion. Ghosta. Honem. Ha, schovat. Kam? Nemáme, počkej. Já jsem za něco viděl. Neviděl. Co to je? Fuj. Kam jdem? Proč jsi vedle? Proč jsi vedle? Majku, čau, díky za hosta. Co? Já nerejdžu vůbec. Co tam děláš, vole? Hele, Alberto, takže máme ghosta. No. A počkej, já to nabejtím ještě, dívej. Tak, C4. Máš nějaký náboje? No, jeden zásobník, vole. Ej kámo, tak ty pojď nahoře a budu dole, no. Počkej, jestli kámo budem v zóně. Jsme v zóně, je 13 lidí kámo. Já mám vedle sebe bombu. Kde? Tady, dobrý. Tak je ta zóna, ježišmarja ty. No, já nevím, to může jsme stihli dopadnout. Stihli vzít to. To bude zakempený, já už to vidím.
Oh, tady ke mně, dolů. Tady ke mně dolů. Ke mně dolů. Tak tobě dolů. Dolů, tady. Tady to líže zónu. Obchod. Měl někoho kupovala. Ticho. Yes. Vpravo ode mě. Aj karamba. Aj karamba, hostile drop. Ha, ha. To je blízko. Je to blízko. Ha. To jsi byl ty? Proplaš se ke mně dolů. Proč? Tady nás nevidí a tady to líže zónu. No čeká, půjdu ještě dál, ne? Dobře. Jsi tak... Ty vole, tak logický, ne? Ty vole. Pšš. Ten jeden z nich tak nemá už tě ghosta. Kámo, jsou vedle nás? Já to vím, úplně natěsnou tady vpravo. A vlevo. Zabijem toho, co je tady vpravo, jo? Počkej, já se tam plazím. Ty vole, ono to jde, kámo! Ono to jde! Já už rozhodnu! Já už je, kámo! Ticho, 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 já to dám. Run, jako o život! Jo, mamo, už jenom tři, kámo! Tamhle, down! Nemám náboje, já nemám náboje! Já taky. Kámo, to je on. Já jde tam sám. Máme to. Kámo, oni nás to rozberají snajpři. Já se tady málem zlobím zápěstí. Pak vyhrajem gulag úplně tak tím skvělým, že já ho mám zdarma. Spadneme do zóny, kde je tak 18 lidí. Pobereme lupy, vezmeme si loadout. Mám jeden zásobník. A i tak to mi... Takhle se hrajou čupičí. Ah, ty kráso. Ježišmarja. Ty vole.